Do piče, to byl můj telefon, nový hardcore. To byl nový hardcore, nový hardcore monstrusa. Takže čavec líčky. Čus, telefon vyjebaný. Urta děvka porapará a nemá to kam padat. Takže já si budu muset vás si najít nového skurveného, nového vymrdaného nějakého kameramana. Stůj pičus. Stůj kurnus. Stůj ti říkám. Kundus. Stůj. Kundus. Tož kurva stůj, ne? No konečně. Jebat na to. Vezmeme si to do ruky a budeme to do toho mrdat, ne? Ale co? Ukáž vám ještě jeden hlas. Čas, Kundos! Tvoje pudink! Tvoje pudink! Dejte si pudink! Tvoje pudink! Tak, jelikož jsme vyholení a zkouřený fatěc, ne? No, nemáme co na páci a jdeme dál. Jelikož dělám za sebe blbecka. Tak to bude o dost velká zábava. Čus kundus. A taky bych ti rád řekl, že to vypadá jako hovno celé se záchodu. Ty vole, to jsou velké sračky a že to ani nemůžu ukázat. Do piče. Já mluvím moc nahlas, jak mě slyšeli sousedí. Ty vole, to jsou obrovské sračky. Ty vole, a leze to na mě. Oh my god, všechno je tady ve sračkách. Ty vole, to jsem tady ještě neviděl. Takže Marshall se loučí tímto těmato no, opět říkám. Opět Marshall se loučí a čus kundus. Takže Tvoje pudy, dejte si pudinkačka, jo, dejte si pudinek, dejte si pudinačka, oh yeah, dejte si pudink, no. A teď vážně, dejte si pudink. Tvoje pudry, no, já už jdu, už to máme všechno nasratý, oh wow.
Dejte mi prosím vás like. Jinak si tady váš maršalek rozpupa. Rozpupa. Všecko je, prosím, závisí na vás. Já budu šmotný, když mi nedáte like a odběr. Prosím. Prosím, dejte mi like a odběr. Děkuji, že jste se na mě dívali a já jsem Titova, tímto se vám loučím a ahoj, a jmenuji se Marshall CZ a ještě jednou, já se loučím a čau.